Hello everyone, tady je BNFG a vítám vás po dlouhé době zase u singleplayerového let's playe z Minecraftu. Bude to samozřejmě modovaný let's play, protože, nebo takhle, nejdřív jsem mohl říct, že to je survivalový let's play a teďka jakože není to normální, klasický, vanilovej, to fuj, to by nikoho nebavilo. To ani mě nebaví se na to koukat. A já myslím, že nikoho. Takže bude to samozřejmě modovaný. A něco podobného, jako bylo Tale of BNFG, který jsem teda musel ukončit. Ještě jednou se na to omlouvám, ale prostě ty mody byly takový, jakože špatně jsem to tam namixoval. Chyběl mi tam můj oblíbený mod Mo Creatures. A ono, měl jsem tam taky spoustu bugů a docela dost se mi to lagovalo. Vy jste to možná neviděli, ale já jak jsem hrál, tak jsem to cítil, prostě byly tam lagy a špatně se mi to hrálo. A prostě jsem se dal i mody, který jsem tam jakože ani pořádně nechtěl mít. Dal jsem si tam třeba ten Mine Fantasy, který prostě jsem pořádně nevěděl, jak funguje. Netušil jsem, co s tím mám dělat. A pak jsem tam byl prostě za totálního vola, jo. A taky on měl prostě spoustu vedlejších efektů, který prostě určitým způsobem stěžovali tu hru, jo, dobře, neříkám, že stížení hry je špatný, je to zajímavý, ale já nevím, mě to tam prostě vadilo. A nebylo to úplně ono. Takže a potom jsem teda dlouho vymýšlel, jak bych udělal novou sérii. Uvažoval jsem prostě o tom, že bych si dodal na 1.7, to jsem takhle chtěl udělat. Jenomže prostě Mo Creatures a další mody, co jsem chtěl použít, prostě dlouhou dobu na 1.7 nebyly k dispozici, tak jsem čekal. Pak tedy konečně byly k dispozici, ale zase se mi to furt nějak nechtělo, prostě fungovat. A navíc Mo Creatures od té doby, co byly do Minecraftu přidaní koně, funguje tak nějak blbě, jakože prostě co jsem tak pochopil, tak mělo by to fungovat, takže tam jsou Minecraftový koně a potom ty koně z Mo Creatures a já musím rozpoznat, který jsou který, určitým způsobem, absolutně nechápu jak. A prostě vůbec stojí to za prd. A tak nakonec jsem se rozhodl, že budu hrát na 1.5. A rozhodl jsem se taky, že to teda, abych si usnadnil trochu práci, tak to udělám tak, že prostě vezmu čarovný Minecraft. A přidám tam ještě pár módů, abych to trochu ozvláštnil. Původně jsem chtěl pár módů i ubrat, ale zjistil jsem, že nevím jak. Takhle prostě, jakože já mám ten čarovný Minecraft teďka stažený přes Technic Launcher. No a když jsem se pokusil pár módů umazat, tak se mi to prostě potom nespustilo. Takže bohužel tady budu muset mít všechny módy z čarovného Minecraftu. Já totiž ne všechny módy z čarovného Minecraftu mám rád. Třeba bez takového Towncraftu bych se klidně obešel a Traincraft se mi zdá zbytečný, protože minecarty fungují stejně efektivně a aspoň nežerou žádnou energii. No nic, ale tak jakože, co tady máme teda za módy? Jsou to všechny módy z čarovného Minecraftu, to jest mé milované Mo Creatures, potom Balkans Weapon mod, Twilight Forest, pak bohužel ten Traincraft s Towncraftem, s tím nic neuděláme. Potom jsou tady not enough items, soul shards, co dál tady máme, ještě tady máme minimapu, není to race minimap, je to nějaká zens minimap nebo tak nějak, ale není špatná, takže fajn, prostě why not. A no víceméně řekněme, že to je tak nějak ono, to jsou ty důležitější. A potom jsem ještě já přidával a přidal jsem mody. No, hádejte. Buildcraft a Industrialcraft 2. A ještě tady klobouky, aby to bylo zajímavější. Takže jo, přesně, o, extra biomes jsem měl zmínit. Ty, to je takovej. Jo, ještě Iron Chest jsem sem přidal. Logistic Pipes jako doplněk k tomu Buildcraftu. No a to je tak víceméně všechno, jinak jsem to víceméně všechno zmínil. Tak a už bychom to mohli přestat zdržovat. Tady tohle to je jenom testovací svět, kde jsem zkoušel, jak to funguje. Ale my teďka založíme úplně nový svět.
Samozřejmě survival a more world options, generate structure samozřejmě chceme, allow cheats. Ne, dobře, necháme to vyplnit samozřejmě. Bonus chest bych si rád nechal. Super flat nechceme, large biomes taky ne. A nějaký pěkný seed, takže seed by mohl být. Ja. Tak. A já si myslím, že to je všechno, takže pojďme na to. No, a jsme tady. To byla rychlovka. Wow. Co tu máme? Tak, ale klídek jako. Jo, ještě tohleto si musím přepnout na... Tak, recipe mod. Tak, výborně. A už to máme kompletně, takže poberem tady tohleto, se bude hodit samozřejmě. Čestku si též vezmeme. Zatím, no, trošičku se to gribe, ale tak ono se ještě přece jenom generuje svět, takže tomu ještě chvilku musíme dát. No a já bych teda pokácel pár stromečků. A já... Možná bychom to mohli udělat jako takovej timelapse. Já potom ještě přes... jak se tomu nadává? To je jedno. Prostě si pak ještě tady k tomu něco vykecám. Teďka během timelapsu, takže asi timelapse. Tak jo. Takže pustil jsem si tady ten timelapse na tom na Windows Movie Makeru, tak uvidíme, jak dobře to tady na tom uvidím. Ale tak nepotřebuji to nějak extra dobře vidět, já potřebuji hlavně se tak nějak orientovat v tom, co se tam zrovna v tom videu děje, abych to když tak mohl zkusit alespoň částečně komentovat. Chtěl jsem to trošku takhle zrychlit, aby to nebylo nadlouho, ono přece jenom ty začátky v tom prvním díle, to je takový trochu nuda ty začátky, no. Takže si to zrychlíme, bude to dvakrát rychlejší, uběhne to dvakrát rychleji a tak stihneme toho víc takhle v tom prvním díle, nebo je to tak, že by prostě ten první díl byl kratší, bude to normálně dlouhý díl, akorát prostě... Toho tam stihneme víc, protože to bude zrychlený. Všechny další díly už samozřejmě budou v normálním tempu, jo? Je to jenom tady v tom prvním díle, abychom si ukrátili ty nudné začátky. Já když na to koukám, možná jsem to mohl zrychlit i třikrát. Ne, to už bylo zase přehnaný. To už by se pak... No. Já nevím, jaká je sakra tak ideální rychlost, tak bych to mohl zrychlit. A tak co, ježišmarja, se to zvládnu nějakým způsobem komentovat, přece ještě nejsem tak neschopný, abych to nedokázal nějak obkecat. Dobré, už ani neumím mluvit, výborný. Perfekt. Tak, teďka přemýšlím, co to tam... Jo, jasně, teďka jsem tady kontroloval dead pointy, jak to tam mám. Potřeboval jsem mít dead pointy zapnutý. Víte co, jistota je jistota, nikdy nevíte, co se může stát, někdy vám prostě spadne na hlavu creeper, ani nevíte jak. Tak... Já nevím, jak mám tady sakra komentovat to, že tam vyrábím svoje první kamenné nástroje. To je takový... normální. Dobré. Asi je to velice zábavné teďka, že jo? Jo. Aha, dobré, já to mám tady nějaký spožděný, jak tak na to koukám, takže asi ten můj komentář, počkej, je ten můj komentář takhle napřed nebo pozadu? Kurňa, to bych možná měl trošičku o tom popřemýšlet, že jo? Když si to tak vezme, ale co, to je jedno prostě, já tady fakt jenom orientačně, že jo? To je jasný. Tak, tady to takhle prostě uvidím nějak, jak to tady... Jak to tady jde? Co tam vyrábím teďka? A to neřešme. Jo, v jednu chvilku jsem se pokoušel tam kouknout, jestli
se ta minimapa dá nějak zvětšit, abych viděl trochu větší plochu. Ale nepřišel jsem na to jak. Jo, tady jsem potom zabíjel ovce chvilku. To vím. Nevím, proč tady furt hrabu v nějakých menu. To si už nespomínám, co jsem to tam vyváděl. Jo, a taky jsem hodně prostě lovil zvířátka, no, tak víte co. Potřeboval jsem žrádlo, potřeboval jsem nějaký ty materiály, ony víte co, krávy dropujou kůži. A ono je dobrý si udat aspoň to kožený brnko. Mám tam mock creatures, takže prostě nikdy nemůžu vědět, kde co na mě bafne, jo, všude jsou tam hádi, jsou tam ty kočky, jsou tam žraloci, to tam v jednu chvilku uvidíte, jak jsem prostě se bál přeplavat moře, protože jsem viděl, že tam prostě krouží asi, no dobře, byly tam jenom dva žraloci, ale stejně jsem si prostě radši dával pozor a chvilku jsem se tak nějak rozmýšlel, jakože jestli to mám zkusit, mám zkusit. A tady ta skála, teda doufám, že teďka tam vidíte tu skálu, snad to není jak moc posunutý, ale tady ta skála se mi tak hrozně moc zalíbila, jsem si říkal, že bych tam mohl si udělat svůj baráček. Prostě jako jo, dobré, mohl bych si tady zabydlet, je to pěkný, fajn, to by možná šlo. Ale nakonec ne, našel jsem jiné místo a já si myslím, že tam to bude možná lepší, takže tady ve skále bydlet nebudem. Ale vážně jsem o tom přemýšlel a ještě furt se mi to zdá celkem pěkný, jako. Je to celkem fajn, fajn, jakože dobrý, no, ale ne, samozřejmě, to místo, co jsem našel teďka, bude, no, není tak hezký, abych pravdu řekl, je to takový, no. Některým by se mohla zdát celkem škaredé, ale já jsem chtěl, já teďka nemám v plánu postavit si barák, nebo tak, mám prostě už určité představy o tom, jak bude můj barák vypadat. Já jsem tady teda osvětloval, protože jsem počítal s tím, že to bude můj barák. Vy už vidíte něco jiného teďka v tuto chvíli, ale já vidím teďka to, jak tam osvětluju tohle top, že se mi to samozřejmě úplně šíleně gryby na tom Movie Makeru. Co jsem chtěl říct? No, že mám prostě v plánu ten barák si postavit ne tak, že si to vydlabu někde ve skále. To samozřejmě je dobrý, jo, jako fajn. I tak se dá stavit barák a taky se mi ten styl líbí, ale pro tuhle sérii jsem se rozhodl spíše, že si najdu nějaké opravdu hodně rovné místo, což jsem našel, a tam si potom, jo, ještě odbočím, tady vidíte, mě se tam trošku bugujou textury, jakože v té furnejce vidíte, že to tam mám takový jako nějaký bílý a to nevím, co je a pokusím si to nějak vyřešit. Ale co jsem chtěl říct k tomu baráku, tak, no, vidíte tady, i ty zvířata jsou nějaký, nebo zvířata, tady byl nějaký ten zombičí, nebo kostěný kůň. No a ten barák, teda bych chtěl udělat tím stylem, že prostě na rovné ploše udělám si hradby, nejspíše asi nějaký čtvercový nebo obdélníkový, nechci dělat kulatý, protože to s tím pak bylo zbytečně moc práce. A uprostřed těch hradeb si prostě postavím nějakou budovu, z části to zakopu do země, a mohlo by to být celkem pěkný, jo, takhle to hodlám teďka udělat. Ještě potom samozřejmě tam udělám tu spoustu různých strojů a takových věcí z toho Industrial Craftu a Build Craftu, aby to prostě úplně boží a nádhera, super, super. A taky se to bude líp stavět, protože když tady mám ten Build Craft, protože to už v názvu slyšíte Build Craft, že jo, tak bo, to je zavádějící ten název, ale jsou tam stroje na lepší budování, řekněme. Jo, je tam stroj Filler, ten asi znáte, pokud sledujete Futurecraft, tak jste už viděli. To tam gamer už ukazoval, jak funguje Filler. Tak ten můžu použít, třeba se mi na ten baráček bude nějakým způsobem hodit. Pak se pokusím si samozřejmě co nejdřív postavit query, abych mohl trochu těžit. No a prostě spoustu dalších věcí, jakože pohrajeme si určitě jak s Industrial Craftem, tak s Build Craftem. Nedával bych je tam, když bych neměl v plánu je používat. Ale samozřejmě pohrajeme si i s Mo Creatures, rozhodně si chci ochočit a vyšlechtit pár těch koňů, udělat si nějaký ty Pegasy a takové věci. Potom ty Vyverny si ochočit. A no prostě všechno možné, jakože víte co, chci ty mody využít. Když tam ty mody mám, tak je využiju. I Balkans Weapon mod využiju. A
Možná nakonec využiju třeba i ten Traincraft a Towncraft samozřejmě. Já tyhle ty dva mody tam nějak moc nevidím rád. Ale když už tam jsou, tak proč je nevyužít, že jo? On, i ten Towncraft je jakože celkem... Jakože nabízí to za dobrý věci. Já Towncraft spíš jakože mám vůči němu takovou určitou, řekněme, averzi od té doby, nebo takhle, já s ním mám prostě špatné zkušenosti s Towncraftem, ale to se vlastně týká spíš Towncraftu dvojky, že prostě Towncraft 2 tam byla taková věc, bych řekl prostě taková funkce, že tam byla, jak jste tam vařili všelijaký ty věci prostě a to, tak se do vzduchu prostě uvolňovaly nějaký výpary nebo něco takového. A potom tam vznikala takzvaná korupce, jo? Že prostě tam bylo znečištěný ovzduší a prostě když to dosáhlo nějaký moc velký úrovně, tak vám tam prostě začala, že příroda se vám tak nějak jakože nakazila tím a prostě sfialovilo to tam, jo? Prostě dřevo, listí, tráva, to všechno jakože tak nějak sfialovilo, jo? A bylo to prostě naprosto hnusné, že tam byly takový nějaký jedovatý kytky a prostě takovýhle věci. A to se samozřejmě šířilo. Jako, jo, fajn, pěkný, dobrý, fajn, dobrý. Proč říkám furt dokola fajn, dobrý, dobrý, pěkný, fajn, dobrý. Ale problém byl v tom, že ono to nebylo jenom tak, že když jste vypouštěli do ovzduší nějaký ty špatné výpary, tak potom, že to vzniklo. Ale ono se to generovalo i samovolně. A to mě štvalo, protože já jsem takhle jednou hrál Technic Pack, měl jsem tam, jakože bylo tam obsažený ten Towncraft 2, no a já jsem tak začal hrát, tak jsem si natěžil pár základních nějakých těch, nebo prostě jsem si nakoupal nějaký to dřevo, zakopal jsem se potom do jeskyně, šel jsem těžit, asi 2 hodiny, možná 3 hodiny jsem těžil, pak jsem vylezl ven, začal jsem si tam připravovat nějaký ty stroje a potom tuším na macerátor, asi to byl macerátor, já nevím, na něco jsem prostě potřeboval, jo to byl macerátor, potřeboval jsem na to flinty. No a tak jsem odběhl o kus dál, že prostě najdu nějaký gravel a z toho si získám flint. Zahnul jsem za roh a přede mnou se vynořil úplně fialovej kopec. Prostě úplně totálně celý fialový. Tehdy jsem se nasral a prostě jsem hodil rage quit, jo. Normálně natvrdo jako vypnul jsem hru a všel jsem od toho pryč. A tehdy jsem to teda vyřešil tak, že tehdy se mi podařilo ten mod odstranit, že jsem prostě udělal to, že jsem smazal složku toho modu a pak jsem znovu zkusil pustit hru a tehdy se mě to prostě zeptalo, jenom jakože mi tam upozornil, že mu chybí ten mod. No a že teda, jestli chci pokračovat dál s tím, že se ten mod načte, tak jsem prostě řekl, tak jsem prostě tam jakože dal, že jo, dobrý, fajn, ok, ať tam ten mod není. A vyřešilo se to, prostě ten kopec pak byl takový seříznutý, že jo, protože samozřejmě všechny ty fialové bloky úplně zmizely, ale tak zbavil jsem se toho a pak už to jelo v pohodě. Tady se to nepovedlo, tady jsem taky zkoušel prostě smazat tu složku toho Towncraftu, nevyšlo to. Tak prostě jsem za to vykašlal, hold, tady budeme mít Towncraft, no bože. Ale ono tady tohle to není taky Towncraft 2, že jo, tady je už Towncraft 3. A ten je mnohem hezčí než Towncraft 2, abych pravdu řekl. Je jako, ne že by byl něco úplně extra úžasného, ale celkem fajn. Na druhou stranu je to takový složitější, jo, prostě ten výzkum je tam takovej mnohem náročnější, v Towncraftu 2 byl výzkum takovej jednoduchý. Ale jo, já si myslím, že s Towncraftem si užijeme taky trochu srandy, nemělo by to být vyloženě špatný. A potom co se týče toho Traincraftu, tak tam právě jsem říkal už na začátku, že prostě se mi tenhle ten mod zdá takový zbytečný, jo, protože když si tak vezmete, ony minecarty fungujou úplně stejně, jakože jsou zhruba podobně rychlý, mi se nezdají ty vláčky nějak o moc rychlejší, nebo možná o trošku jsou, ale neřekl bych, že až tak moc. No a
Takže prostě se mi to zdá takový zbytečný a minecarty nic nežerou. Minecarty prostě nespotřebujou uhlí, ani redstone, ani... Já tady vlastně nemusím do těch elektrických vlaků dávat jenom redstone, jako to je normálně v tom čarovném Minecraftu. Ale já tady mám přidaný právě i ten Industrial Craft a ten Traincraft s Industrial Craftem spolupracuje, takže budu moct ty elektrické vlaky napájet tou industriálovou elektřinou. Což by mohlo být zajímavý a možná už jenom kvůli tomu si prostě postavím pár těch válečků, abych si mohl tohleto vyzkoušet. Ale to se všechno ještě uvidí, já nevím taky, jak moc se budu potřebovat přepravovat na větší vzdálenosti, já si myslím, že to není potřeba. Ono v tom čarovném Minecraftu, tak jak to mají men s gamerem, tak tam samozřejmě se to hodí, že jo, to je server, takže je tam víc hráčů a prostě je potřeba se přepravovat na větší vzdálenosti, takže tam se to samozřejmě může hodit. Ale pro mě je to trošku zbytečnější, já jsem tady sám a nebudu stavět svoje stavby v nějakých obrovských vzdálenostech od sebe. Možná tak někdy prostě přechodně si někde udělám nějakou pumpu, abych tam vycucal ropu, ale to nebude nějak mít nějaký trvalejší ráz, takže k tomu nebudu mít potřebu dělat koleje. Tak, no, uvidíme. To teďka neřešme. Tohle prostě uvidíme. Asi ten Traincraft nakonec taky použijem nějak. To se všechno ještě uvidí a tady bude tady ještě spousta věcí, co dělat a ještě tak nějak furt vymýšlím, co všechno tady nakonec budeme dělat, nebudeme dělat. Já bych tu sérii chtěl se prostě mít co nejdelší. Už jsem říkal, nemám rád nedokončený série, proto mě právě to Tale of BNFG tak naštvalo. A naštvalo mě to ještě o to víc, když jsem zjistil, že ta série byla docela dost oblíbená. Já jsem se koukal, prostě ty videa ze série Tale of BNFG jsou... No, jedno z těch videí je video s nejvíce zhlédnutími, který na kanále mám. Dokonce ještě víc zhlédnutí než trailery. Což, tyjo, to já nechápu, jak se mohlo povíst. A právě o to víc mě štve, že jsem to musel ukončit. Já doufám, že tahle ta série se vám bude líbit podobně, nebo třeba ještě víc, protože to by bylo úplně super, jo. Tuhle tu sérii totiž budu hrát mnohem ochotněji, protože tady mám ty mody namixovaný líp. A pokud byste si ji oblíbili stejně jako Tale of BNFG, tak by to bylo úplně úžasný, z toho bych byl fakt nadšený. Fakt prostě teďka, já jsem se nedávno koukal a opravdu jeden z těch dílů toho Tale of BNFG už má skoro, nebo možná skoro nějakých 250 zhlédnutí, to je fakt nepočet, vlastně to musí mít. Ne, má to 300 zhlédnutí, má to 300. Určitě, jo, určitě má 300. A právě proto to vůbec nechápu, jako kde se to tam vzalo, jo. To je šílený. Fakt šílený. Doufám, že ta série bude stejně úspěšná. Fakt. Fakt by to bylo super. Bomba. To bych byl naprosto spokojený. Naprosto úžasně spokojený. A ještě kdyby mi o tom trošku narostl třeba počet odběratelů, že jo? Abych furt neměl jenom svých blbých 74. Teďka mám 73 v tuhle chvíli. To už zase jenom. Hodilo by se, hodilo. Ne, no nic, no. Uvidíme, snad ale ta série bude podobně oblíbená, já v to pevně doufám. No a... už se pomalu blížíme tady ke konci, jo, už to bude jenom chviličku, takže já už pomalu to začnu ukončovat, protože já si chci nechat trošku rezervu, radši já tě dám pár vteřin ticha, než abych to potom musel uříznout, ten svůj záznam hlasovej. A takže ještě, no ještě minutku můžu tady kecat klidně. Ještě chvilku bude trvat, než dorazíme na místo určení. Mě tady tohletou dobou, to co tady vy tak zhruba vidíte, mě tady hodně padala hra, teďka to myslím bude, no tady. Tady jste viděli teďka takový přebliknutí, nebo... Ne, vy to vidíte, já jsem teďka někde o pár vteřin jinde, jak to tady teďka nahrávám, ale... Někde teďka jste viděli takový bliknutí prostě a to mi spadla hra, jo, že prostě... nevím, proč se to stalo, ale stalo se to již potom ještě jednou, za chvilku to uvidíte, zhruba tak za půl minutky. Teď se mi to úplně hryzlo, teď nevím, jestli to v té hře, to je asi jenom tím Movie Makerem. On je takovej zpomalený.
To bude ten Movie Maker, ale teďka tam vidíte, teďka tam uvidíte, nebo jste už viděli, já nevím, prostě mi tam zase spadla hra. Tady to bylo. Tady, jak teďka jste tam viděli otevřený ten nějaký to menu, tak to bylo zase, že jsem to znova spustil, protože mi spadla hra. A potom už to nestalo, naštěstí. A já právě přemýšlím, já pak asi budu muset dát render distance asi jenom na short, protože já jsem teďka, jak jsem hrál ještě chvíli za kamerou potom, tak jsem si snížil render distance na short a potom už se mi tam neobjevovaly ani ty bugy s tím vybíleným inventářem nebo vybílenými zvířaty, ani mi nepadala hra, tak možná když bych hrál s render distance na short, tak to bude lepší, uvidíme. Ale každopádně teďka už se pomalu blížíme na místo, kde jsem to nakonec zapíchnul. Je to na druhé straně toho Redwoodu, u kterého tady teďka jsem. No a jo, ještě jsem tady vybrakoval ten pavučinový strom, tam s tím pavoučím spawnerem. To jsem si všimnul, to si ještě pamatuju, myslím, že jsem to... Nevím, u koho jsem to viděl, ale někdo prostě, když někdo hrál a měl tam taky Towncraft, tak prostě u toho jsem viděl, že tam takhle vybral tenhle ten pavučinový strom. Prostě je to tady takovej ten Great Wood, akorát má v koruně pavučiny, podle toho to poznáte. No a já už to tady ukončím, zbytek už se dodíváte teďka tady asi bez zvuku a potom za chvilku tam já ještě navážu a bude tam takový rozloučení, jo? Takže já tady ukonču tenhle ten hlasový záznam a počkejte si teda, až znovu naskočí ten živej komentář. Ups, tak tohle to budu se trošku přenastavit. A víte co? Já myslím, že bychom se mohli usídlit tady. Je to tady taková pěkná plošina, sice teda dobře, ten biom není úplně zrovna hezký moment. Ještě se mrkneme. Počkat, já si nechci nic gibovat. Nechci zase takhle čítovat, ale docela rád bych viděl, jak v tomto biomu vypadá voda. Já mám totiž dojem, že v tomto biomu vypadá voda dost hnusně. Počkat, smívá se nám, takže já se nejdříve vyspinkám ještě. Ať se tady nemusíme potýkat s žádnými příšeráky. Tak. A jinak taky ještě, jestli se budeme usidovat v tomto biomu, tak budu muset se zbavit tohodle. Prostě vzít sekerku a tohle všechno musí jít dolů. A no, jasně, tady je voda. A v tomhle biomu je voda teda fakt nechutná. Ale... Já nevím, mohlo by to být takovej ideální biom. Je to tady takový pěkně... No. Je to tady hodně zahadovaný teda. No co čumíš? Nečum. Dobře, snížíme se spawnování hadů. Ale jinak jako, je to tady takový pěkně rovný. A já mám už v hlavě tak zhruba jakože trochu plán, jak by náš budoucí barák měl vypadat a proto by byl ten biom ideální. Takže já to vidím tak, za kamerou tady nejdříve skácím tady pár těch obřích stromů, tady ten všechen ten Redwood prostě. A postavím tady první jakýsi náznaky baráku, zatím to bude jenom taková malá chatrč s pár čestkama, abychom prostě měli něco, co můžeme... Je, vajíčko. Tady to jsem. Jo, počkej, mám místo v inventáři. Co můžu vyhodit? Co mám? Počkat, čestky. A, štrosy nemají rádi, když jim beru vajíčka? Nemají. Tak fajn. Řekl jsi o to, kámo. Já to nechtěl udělat.
Tak, tady si položím čestky, pak si je vezmu a hodím je do baráčku. A taky tady budu se teda evidentně trošku zarovnat, ještě tady je to takový hrbolatější, ale jo, tak tady někde bude zhruba náš barák. No a jo, takže tohle to bude z prvního dílu všechno. Pokud se vám video líbilo, můžete dát like. Pokud mi chcete to sdělit, můžete napsat do komentářů. A pokud se vám bavit jen dále, můžete dát odběr na můj kanál. Já teda doufám, že tahle ta série bude stejně úspěšná jako předtím Tale of BNFGH. Ta mě opravdu hodně překvapila, jak úžasně úspěšná byla, tak já věřím, že tomu tak bude i s touto sérií. No a jo, takže tohle to bude tedy už opravdu všechno. Já jenom tady doťukám tenhle ten kopr. A udáme si nějaký pěkný epický pohled na závěr. Takže se tady s váma, do ruky, pro dnešek loučím. A uvidíme se zase někdy příště, takže zatím, ahoj!